Čo já vás zdravím u dalšího streamu. Dneska z AC3 pokračování. Už jak omlouvám se, že nebyly streamy. Hold, bohužel prostě jsem musel počít druhý monitor a dneska mi došel novej, takže už mám druhý monitor a můžeme znova streamovat. Plus mám nový mikrofon a ještě jsem ho netestoval, jo, takže já si jdu jenom poslechnout ten stream. Jo, zní to krásně, takže to jsem fakt rád, takže dobrý, tak jo, jdeme na hlavní quest, který samozřejmě tady máme, jinak dáme si dneska kratší stream, zítra dáme Batmana, no a o víkendu dohrajeme ty 2 DLCčka pro Origins a 2 DLCčka pro Odyssey, tím pádem tohleto uzavřeme. Já si potom k tomu majku ještě koupím, jak vám se to jmenuje, jo. Máte pop filtr a pak máte ještě tu druhou věc, která se nasazuje na mikrák. Teďka nevím, co úplně je, ale jakoby, no. Jak samozřejmě mám to i na ramenu, vy to na té webce moc nevidíte, protože jsem to krásně skryl. Takže tak, pohodička. Vypadá to, že hlasitost je krásná. Stejně jenom, abych slyšel hru. A dobrý. A tady máme nějakou loď rozpadlou. Pojď, skok důvěry, do vody. Bang! Tak samozřejmě náš mentor, který nás samozřejmě tady cvičí, tak nám řekl, co s ním sejdeme. Samozřejmě ještě nemáme naši asasinskou robu, ale doufáme, že ta roba někdy přijde. Takže tak. Samozřejmě furt máme 0 cache, takže furt si jakoby nic nekoupíme. Furt jsme na tom celkem bídně. Ale co já vím, tak bychom v této misi měli získat naší loď. Což já mám pocit, že se tady ta loď taky upgradeuje, jako v Black Flagu, v Odyssey a tak. Ale uvidíme. Já říkám, tady to je můj first feel, jakoby od té části, kde hrajeme za Connora, takže tak. Tak jo. Jdeme pokecat, výsvěch začíná. Say go away, boy! Do you not speak the King's English? Oh, I didn't see you there, old man. I'd have set my home in order if I'd known you'd be calling. The boy's name is Connor. He's here to restore the property. Restore? Restore? Pardon my manners. She's still the fastest in the Atlantic. Sure, she needs some attention. Minor things mostly, but with a little affection, she'll fly again. Who is she? Who is she? Why, the Aquila boy, the ghost of the North Seas. The boat. A boat? She's a ship boy, and make no mistake about it. I thought you brought him here to restore order. I reckon he's the greenest thing on the frontier. Connor, meet me back at the manor when you've finished here. You said it requires repairs. You able? She does need work. A ship is a she, boy. And yes, I can refit her, but I'm lacking in the proper supplies. Some quality timber would help me get started. I can see to that. How long before she is able to sail again? Just get me the lumber, boy. I'll raise a crew. Týpek se nám trošku složil, ty vole, ale už je to tady čet. Máme tady konečně quest, kde dostaneme naší loď. Takže ale potřebujeme nějaký kvalitní dřevo na to, že to určitě musíme za Achillesem a s ním pokecat. Samozřejmě naše asasinská roba. Uvidíme. Jinak do Odyssey a do Origins jsem stáhl nějaký mody. Bohužel Odyssey je takový úplně rozbitý na ty mody, takže to budeme hrát defaultně, ale v Origins jsem postáhl nějaký modifikace, takže
hlavně nějaký optimalizační balíček, který to trošku vylepšuje. To jsem dal i do Valhaly, takže tak. Bychom možná mohli dát Valhalu pak večer. Díky tomu, že teďka hrajou AC3, tak o víkendu budeme začínat prvním DLCčkem ráno. Měli bychom to krásně někde stihnout. Tak, už jsme konečně tady, jo. Aktivovat dveře. There you are. I've something to show you. Come, take a look. What is it? A ledger. It lets us manage the homestead's dealings. And these? That was years ago. Before the slow fever, before the Templars, before everything collapsed. But that's all in the past. Better we focus on what's in front of us. Take up the ledger, and I'll teach you how it all works. Zásoby. OK. Obchod. Dubové dřevo. Zakoupit. Množství. Jo, tak asi jako ne, no. To můžu jít zpátky? No, OK. Pokračovat, tak. Máme všechno? Asi jo. Výroba? Takhle. Jo, aha, tady. Nám to musí dovíst. Asi. Vybrat surovinu. No, vyber. Tak. Vyslat konvoj. Potvrdit. To je moc složitý, tyjo. To si to radši to dřevo, tyjo, nalutím, tyjo, než tady jako složitě to tady. Mise dokončená, let's go. Misi máme splněnou. Let's go, tyjo. Tak tohle bylo celkem jako pohodička, že jo? Čas plnou rychle, když jsem strávil pouze. My days a blur of study, training, and work. What little free time Achilles allowed me was spent learning about the Templars, about Charles Lee and my father. I longed to confront them, to put an end to their schemes, to ensure my people would remain untroubled and free. But I knew it was too soon, that to approach them now would see me killed. All my work would be for nothing. Patience, restraint. These proved the most difficult subjects for me. But in time I mastered them as well. Days became months, months became years. And as my skills and knowledge grew, so too did I. Nice. Tak už tady stojí naše kráska. Jako určitě je delší a větší než Jackdo, neboli Kafka. No minimálně je delší, jakoby. Že jakoby od zádě k přídi je jakoby větší. Že Kafka byla taková menší, ale jakoby asi takhle jako hloubkově budou asi stejný. Tak přístav. Tak šéfe, jdeme to. Tak, hlavní quest, spustit. Come aboard and feast your eyes, boy. No, not the left foot. Never the left foot. Horrible look. Step with your right foot first. She is solid? Aye. Weatherly and sleek. She'll fetch 12 knots in a stiff gale. Ne'er a ship from here to Singapore can outrun her on her best day. What do you say we take her out? Show you what she can do firsthand. Where would we go? As it happens, she still needs guns and the officers to command them. We'll launch straight away. Don't worry, lad. I'll make sure you sprout good sea legs. Haul in the mainsail! Get up the rigging! Hand over fist! Come on, Naplňte men! ty plachty, Let's get her vy! out where she Líní needs to hovada. be. Plujeme.
Pozemní konvoj do Bostonu 10, OK. Já bych chtěl svůj robu, ty vole, nějakou. Tady ten základní outfit už se mi moc nelíbí. To tady je nějak rušno, ty vole. Nějak moc rušno. Come on, lad, no time like the present. Double time, boy, it's time you learned. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Chopte se kormidla. Ty s tím mám tolik zkušeností. Tak jaký bude ovládací model tady té lodi? Nejvíc mi to vyhovuje Black Flagu. Takže tady je mezerník. Když tady ještě napínáš plachty. Jaj. Tak, naše loď se jmenuje Aquila. Okay. Cítíš ten vítr ve vlasech? Jo. Jo, tady máme vítr na minimapě, OK. Asi. To funguje. Prostě jenom stisnete space a už to půjde, OK. Ečkem to zastavíme. Plné plachty, jasně, OK. Ale jo, jako 12 uzlů, nevím kolik je 12 uzlů, ale no. Jsme do něčeho nabourali, ty vole. Do něčeho jsme nabourali. Jo, Ečkem, jasně, Ečkem spustíme další plachty. Tak, proplujte kanionem. Let's go. Jdem na to. Dobrý, nemusíš mi ukazovat těma prstama. Já jsem tady kapitán. Take us through these shallows. Careful not to run up on them. The sandbars will slow us down, but the rocks. Nesmíte utrpět žádné škody, no, to bude celkem těžký. Tak fajn, plem. Já bych chtěl to, tyjo. Jo, Ečkem jsou poloviční plachty, jo, takhle, už to chápu. Poloviční plachty. Škoda, že to není ten režim, tyjo, co je v Odyssey a v Black Flagu, že se vám to oddálí. Máte jakoby tu rychlost, že se vám to oddálí, prostě ta loď. Abyste líp viděli. No, nemáme kanóny, nemáme důstojníky. Bude to celkem ještě na nic, tyjo, teďka. Takže uvidíme, co dále nás čeká, že jo. Když to tam poplujeme kurevsky dlouho, jako je fakt hodně dlouho. Že ta loď jako rychlejš nepluje, no. Co už, nevadí. My tam nějak doplujeme. Plujte jako Marta z Venerát. Ježiš, vítr, ten vítr mě bude pěkně štvát, jo. Ten vítr mě bude pěkně štvát. Já něco jsem poslouchal jako během cutscény, jak ten mikrofon je celkem v pohodě. Já si to pak ještě pustím po streamu. To analyzuju ten zvuk, že jo. Ale přijde mi to lepší, že jo, tak logicky, jako než z těch sluchátek. Zakotvěte u mola, už to tam plně stáčí. Dáme Ečko. Máme poloviční plachty. Mě zajímá, jak tady budou pak vyřešený nalaďovačky a ty věci. Tam týpek furt vylejzá a slejzá. Jo, jak jsem vždycky resete ta animace, ne? Drop anchor. We'll go ashore, buy our guns and find our officers. Oh, hello, Miss Mandy. You're looking every bit as ravishing as I remember. After all these years, you sail all the way to the vineyard to pay me compliments? We are looking for David and Richard Clutterbuck. Nice to see you too. Robert Faulkner, where the hell you been?
Sorry for leaving like I did, lads, but where I was going, no one could know. You two working much? No, between contracts at the moment. Well, we're looking for gunnery officers. What would you two say to working with me again? We'd be for getting into a few more scraps. Good show. The Aquila is a fine vessel. We're fitting all the guns as we speak. Looks like your friend's about to catch a beating. Where is Charles Lee? I don't much care for your tone, boy. Hey, you don't want to be doing that, Biddle. Bobby Faulkner turned to wet nursing. It's good you finally realize you're a shite sailor. Whoa, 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 not in here, gentlemen. Better still, not at all. Bobby, take your friends and get out! Let's go, boys. Our guns ought to be ready. Come on. Tak nice, kanóny máme. No a můžeme rozjet tu rošádu. Let's go. Tak popoví, tak pojď. Jdem na to. Jsem kapitán. Zapomněl jsem název naší lodi. Takže asi tak. What the bloody hell was Mezerník, mezerník. The older man is a Kdo s Templar. ním byl? Who was he with? that? Templar. The young buck was Nicholas Biddle. No spí pod stěžněm, ajaj. Are the guns ready? Aye, but we Pojďte won't k jump vraku. over our heads. We'll Nebude find tady a potápění, suitable že ne? target and show you how they work. Jako potápění v Odyssey mi nevadí, ale potápění v Black Flagu s tím jsem měl hrozný jako problém. To by stačila ta hlavní mise jenom, tyjo, protože v Black Flagu jsou ty vody nebezpečné. Looks like a British frigate with half seas over. Should do nicely for a spotted target practice. No a kdo má to? Bring her round Jak se to broadside, ovládá? and when all guns are on target, call fire. A dej máme. Jo, to je ona, aha. Tak jak se střílí? Shiftem. Počkat. Jo, vydržíte shift a pak to pustíte. To je pěkná treška, ty vole. Now, aim all guns at her bow. Na to nejsem zvyklý vůbec, ty jo. Tve, na to nejsem zvyklý, to mít na shiftu. A pak napravíme jaký něco. Jo, napravím. Jo, jo, takhle. Jasně, jasně, jasně. Napravím, ovládáte ty... tady ty kanóny. Jo, jasně. OK. Ne, tak to máme hotový, to jsou ty otočný děla, jasně. No, na tom nic není, že jo. Something interests me. No, horší bude, až po nás půjde nějaká galéra nebo něco takového. Tak plujem. Vraťte se na statek, tak plujeme. Bez tak, jako... Je to hodně metrů, jo, takže bez tak tady na nás někdo bude číhat, nějaká galéra nebo něco takového. To, co my víme, co to na nás bude číhat, no, to úplně říkám, ty. Úplně jsem to věděl, ty. Why is he shooting at us? No, pánové. What do we do? Děláš, ty vole. OK, že si to držíš. No se to hezky namíří. Nice. Jo, jak to pravý tlačítko je lepší, tyjo. Ta levá je taková těžká střela. Black Flagu. No, oni jsou ale daleko hrozně. Ale tak už to trefte! To vy jste úplně levý.
A to bude chtít trošku víc, ale. Nice. Ještě trošku. Tak to bylo vedle jak to jedle, ty vole. Nice, máme to. A to prdele, no už to začíná. Anglická frigida, super. Napálí? Great! Tak pojď. Nabij. Plujeme, musíme ji zničit. Tady máme kloun? Já nevím právě. Jak pluje do háje, ne? Ty tady nebudu nahánět, ty vole. Natoč to. Pojď. A co děláš? Hej, teďka. No, ty vole, no. Tohle bude ještě zajímavý, to mě rozseká jak hovado. Já nejsem zvyklý na to ovládání vůbec. Ty vole, já jsem zvyklý vlastně, že na levém je střílení. A ono to je na pravém všechno. Se potřebuji dostat k ní, tyjo, bez toho to nejde. A prostě odplouvá úplně do háje někam. Ale tak stůj! Stůj pro boha! Já zkusíme ji napálit prostě. No já si myslím, ty vole. Pojem! To bych řekl, že byl dobrý trénink jako. Hodně dobrý trénink. Now we best be getting back, or the old man will have my guts for garters. Krásná to práce, krásná práce. Přišel nový e-mail, opuste Animus, nope. Odmítám opouštět Animus. Tak ale už by nám mohl dát jakoby tu asasinskou kápi. Už by nám ji jakoby mohl dát. I ten Hidden Blade. I když Hidden Blade asi už, jo, Hidden Blade máme už vlastně. I got 'em, all of them. You get what I need, and I'll give 'em to you. Simple. You got a ship, could find 'em all to boot. Who is that man? Him? Some old salt always on about letters he's got from Captain Kidd. Nonsense, really, but he doesn't hurt no one, so I'll leave him be. Talk to him if you fancy, but be warned he'll chew your ear off. Anyway, the Aquila's here for you. If you should get a pang for the open sea, we'll be waiting. Now, I implore you to head up the hill before the old man comes out of retirement just for me. 3 weeks, and not even a goodbye before you left. Sorry. Well, what are you waiting for? Put them on.
Once upon a time, we had a ceremony on such occasions. But I don't think either of us are really the type for that. You've your tools and training, your targets and goals. And now you have your title. Welcome to the Brotherhood, Connor. Hell yeah, jsme v bratrstvu konečně. Konečně máme kápy a můžeme se vrhnout. Prostě víc jak máme za sebou, že se do toho nepustit. Ty krá, jako ta jeho rouba je fakt krásná, tyjo. Nice, máme i bouchačku. Ajajaj. Welcome back, Desmond. You'll be happy to hear there's actually good news for once. Yeah? I've managed to locate a power source, and it's relatively close by. Up for a trip to Manhattan? Is it safe to leave? Abstergo's gotta be looking for us. Obviously it's not safe. Can't exactly sit around here hoping to get lucky though, can we? We need that power source. Besides, I'm sure you can cook up some way to hide our movements. Maybe. The Templars have access to all kinds of satellites and camera systems. We'll need to find a way to mask our digital signature. I can probably camouflage the van too. But there's not much I can do for us. That's an easy one. It's a heads up. Local utility companies have assured the public that they're completely prepared for the upcoming solar maximum. Disruptions to service are expected to be minimal. If only they knew. What's this? A remote-operated camera. It'll provide us with a feed while you're on mission. This will let us talk to each other. We're almost there, so listen up. The artifact is in an office penthouse in Lower Manhattan. At this time of night, direct infiltration is going to get you noticed. I think we're better off having you drop in from above. What do you mean, above? Testing, 1, 2, 3. Yep, read you just fine. Now why don't you power up the camera? I've got pictures. Running diagnostics. Perfect. I've got a nice strong signal. Super, tak jo. Tak hrajeme za Desmonda. Náš úkol je... A neposlouchal jsem, takže asi tak. To je samozřejmě Desmond, samozřejmě, jakožto ASASIN v budoucnosti. Jdeme tady něco sabotovat. A jakoby já jsem nikdy moc jako neměl rád ty linky v současnosti, když jakoby za Desmonda to je prý skvělý, ale i tak prostě já prostě jako chci hrát ASASINy. A ne tady řešit nějaký věci v přítomnosti jako. Teď o tom udělají prostě díl, tyjo, kde prostě máte ASASINy, tyhle, no, jakoby přítomnosti. A je to necpou sem, tyjo. No nic, tak si to projdem. Tak, zatím vím kudy, tyjo, zatím vím kudy, ale uvidíme za chvíli. Když tady bude nějaký alarm nebo něco, jak to bude celkem na piču, ano. A celkem pěkná textury, tyjo, tady. Pěkně vymodelovaný skladiště. Seriously, Sean? Jo. Fuck you. Ty kráso. Ty po sem. Jo. Tady nahoru. Tak tudy. Tady nahoru. Jo. Akorát musíme stát tudy, že jo? Na ten jeřáb. Tak. Dolů se nepotřebuji, ne? Jo. No říkám, po jeřábu nahoru, tyjo. Máme jako skákat nějaký dobrý skok do věry, nebo jako what the fuck.
Proč bychom potřebovali vylízt na jeřáb? No, abychom se dostali dál, že jo? Krása, no, tohle bych si nalíst, jo. Tady je parkour. Tady po kabelech. Tak. Jenom jako udržet se na tom, tady na tom jako nemáš jak se udržet, ty vole. S kým zajímavý. Jesus. No, to zase pravda. No, tak to asi nepůjde, jak jdeme tudy. Skladni, Seane, já. Tak, bum, bum, bum. Bum. Vylez. Jump. Přeskočit, boom. Hop, hop, hop. Hop, hop. Další. Vyšplej to, pojď. Almost there, Desmond. Once you reach the top of the lit up crane, you should be high enough to make the jump. Should? It'll be fine. Ty krása, no, jdeme z jeřábu na jeřáb. Ale prosím tě. Tudy, po světlech. OK. No teďka jsem, že jo. Po jeřábu nahoru, tyjo. Až na vrchol. Až na vrchol. Tak. Teď jsme byli už, ne, ty vole. Dobré. Jump when you're ready, but wait for my signal to open the chute. Timing's really important here. Too soon or too late and you'll miss the building. Nebudu tady muset něco nastavovat, že no? Nice, mám to. Ajaj, aha. Dobrý, máme to. Já mi potřebuji na tuhle budovu, OK. Přímo na heliport. Teda doufám, že přistáváme tu správnou budovu. A vypadá to, že jo. That wasn't so bad. So, you must be Desmond. Not exactly what I expected, but I guess your kind doesn't have many options these days. Who are you? Ask your father. Now give me that. I don't think so. Look, I'm not supposed to kill you, but the boss man didn't say anything about fucking you up. So you've got to the counter. Oh. To je mohl si vzít kverk, Desmonde. Do háje. Ach jo. So who the hell is Daniel Cross? Believe it or not, he used to be an assassin. The assassin, the way I've heard it told, but it turned out he was a sleeper agent for Abstergo, programmed to infiltrate and destroy the organization. How did he know you were there? We could be compromised. They must have caught me snooping inside their network and sent Cross to see what we were after. If they were aware of our current location, we'd know. Though, I will say this. It doesn't bode very well for future expeditions. I've set up some cameras topside. If anyone shows up, we'll see it. I'd suggest you go see about finding a socket for that power source. Or we can return to Connor if you prefer. All the artifacts in the world won't mean a thing without the key. Tak, fajn. Wow. To je zajímavý. Přímo za nosem.
Wow. Jak jim pokecat, nebo? Jo. Ah, Desmond, there you are. Can I ask a favor? Ne, nemůžeš, ale This is all over. bohužel musíš. I'd like to try turning the dial back on the Animus. Like, all the way back. To the time of the first civilization. You think it would work? There was no real loss of fidelity when you visited Altair. Then again, that was about 1,000 years ago, and I'm looking at going back at least 70,000 more. Sure, I'd be up for it. Be interesting to see what things were like back then. Excellent. I think it would prove most enlightening. So this is how it started. What are you up to? Just brushing up on my American history. I say history. They certainly teach you strange things in the States. Like what? Well, for all the talk of this being a revolutionary war, it was a civil one. Well, not that kind of civil. I mean, there was no America versus Britain. It was Brit on Brit action. And you can clearly see how the whole No, thing viděl got bych to tak, started. že se asi vrátíme do animu. Vrátíme se zpátky do animu. Jenom zjistit, kde ten anim je, tyjo. To bude v nějaký hlavní hale, nebo jak něco. Tady to bude. Jo, tady to. Zpátky do animu. Good luck, Desmond. These are troubled times. The already uneasy alliance between the Crown and its subjects frays. And behind them both the Templars plot, pulling strings and moving pieces. History dictates they seek order through control. But how will they affect it here? Who supports them? And what conspiracies have they already spun? All these things I must determine. Connor! For only by knowing my Spare enemy a can I moment. hope to stop them. Of course. Have a look. What is it? Xingbao, or rope dart if you prefer. One of the many plans given to us by Xiao Yun to... Sorry. We'll have to work on this. Ganondogo, Yes, my friend. what brings you here? Is the village all right? For now. What do you mean? What has happened? Men came, claiming we had to leave. They said that the land was being sold, and that the Confederacy had consented. We sent an envoy, but they would not listen. You must refuse! We cannot oppose the Sachem, but you're right as well. We cannot give up our home. Do you have a name? Do you know who is responsible? He's called William Johnson. Where is Johnson now? In Boston, making preparations for the sale. Sale! This is theft! Connor, take care. These men are powerful. What would you have me do? I made a promise to my people. If you insist upon this course of action, seek out Sam Adams in Boston. He'll be able to help. What have you done? When my people go to war, a hatchet is buried into a post to signify its start. When the threat is ended, the hatchet is removed. You could have used a tree. Jako jo, to by tě nenaštvalo. Tak se koukneme na to, že Connor má výbavičku, má Tomahawk, samozřejmě AC, luk a pistoli. Let's go. Máme i bouchačku, i luk, tyjo. To jsem si hrozně vždycky přál. Pak máme samozřejmě, že jo, jasný Tomahawk, skrytá čepel. Máme asasinský tu. A máme tady šipky, jasný, provaz, návnadu, hodit peníze, bouchačku, bouchačce něco máme? Nope, tak si vezmeme luk prozatím, když nazbíráme munici. Tak jo, jdeme na to. Dáme ještě chviličku. A hlavní quest se nachází tady. OK. Daleko, prostě na dalším světě. Tam, jak jste mohli vidět v té cutscéně, tam byl Bayekův oblek, Edwardův oblek. Takže tam byly oblečení prostě asasínů.
Vlastně měly by tam být asi asasínský obleky před Conorem, takže tak. Celkem zajímavý, jak on, ten remaster, že jo. Já nevím, v originále to určitě nebylo, tam určitě nebyl Bayekův oblek a tady to, takže to je prostě v tom remasteru tam přidali ty obleky, bych asi řekl. Vždycky hustý, jak se mu všechno hejbe prostě, to je hustý. Tak, tady máme misi a tady ještě dál. Tady ještě dál ta mise, to je, že jo, v Bostonu. Ještě musíme procestovat půlku světa, tyjo. Abychom se vůbec někam dostali. Tak se trošku proběhneme. Jdem se trošku proběhnout. Jdem se trochu proběhnout a uvidíme, no, co nás čeká dále. Jdeme samozřejmě sejmout ty parchanty, co tady dělají furt nepokoje. Ano, do Bostonu. Tak, tam bych poprosil cestu už půlku světa, tyhle, do toho Bostonu. Tak, výborně. Maximálně oddáte pohled pomocí... To jsem nechtěl. Tak, půjdou po mně nebo ne? Zajímavá otázka. Můžu se pornout do přístavu? Můžu. Se portneme ještě do přístavu a jdeme konečně na tu misi, ty vole. Už na tu misi jdeme hodně dlouho, tak. Jo, dobrý, to nepotřebuju. Tak, jdeme na hlavní quest. Ale hustý, že máte bouchačku i luk, tyjo. To bych ocenil. Já bych chtěl, kdyby v Unity jste mohli mít prostě normální šavly, těžkou zbraň. Potom kdybyste mohli mít ještě pušku a pistoli, tak ty kráso, to by bylo úplně epic. Kdybyste mohli mít prostě pistoli i pušku. Ale bohužel no. Tak jsem tady. Ah, Connor. Hello again. What brings you to Boston? You. Would you excuse us, fellows? Thank you. That conversation was about to turn unpleasant. Držte míru své známosti pod úroveň 2. No tak pokud se nám někdo nebude plíst do cesty, tak bych řekl, že by to mohlo být. I'm headed to a meeting with some men who should be able to help. Why don't you come along? It's good to see the people finally taking a stand against injustice. Jo, to já jsem taky rád, že vás vidím, pane. Pane Samuel. Sorry? I practice what I preach, my friend. She's not a slave, but a freed woman, at least on paper. Aha, no jasně, jasně, jasně. It's a tragedy that for all our progress, still we cling to such barbarism. Then speak out against it. We must focus first on defending our rights. When this is done, we'll have the luxury of addressing these other matters. You speak as though your condition is equal to that of the slaves. It is not. Tell that to my neighbor who was compelled to quarter British troops, or to my friend whose store was closed because he displeased the crown. The people here are no freer than Surrey. You offer excuses instead of solutions. All people should be equal, and not in turns. It's in turns, or not at all. We must compromise, Connor, however painful that may be. Hey! It's my home, no matter what you thieves called taxmen say! If the gums in Parliament who want to take my property, you tell them to sail across the pond and take it themselves! It's not open for discussion now. Open this door or these men will break it down. Ah! Ah, bollocks! We're coming in! Ah! Oh! I trust the mounting evidence is proof enough, Connor. Continue on. I shall meet you at our destination. Držte míru. Ale prosím vás, jdem na to! Tady vychnout si rychle na ovládání, ještě že to ovládání tady není složitý, je to prostě zase levý a Ečko. Pohodě, šéfe? Pohodě, tak. Justice for once. I dare the governor to send more.
You all right? I'm fine. It's not my first dance. For all their teeth and claws, these little foxes, they fight like puppies. Thank you, my friend. I'd buy you an ale, but I'm expected somewhere else. Nice. Tak zachránili jsme mu život. A teď se jdeme připojit panu Samuelovi zase. Ty dementi si nás nevšimnou. A jen si počkejte, jen si počkejte. Já aspoň vykosím tady všechny, Tady jsou snajpři jenom, takže to je dobrý. Teď to rychle proběhneme. Tak. Do háje, tam jsou. A ty by se nás neměli všimnout. Dobrý. Teď to vylezem nahoru. Máme trošku to po střeše. Co tady vyhneme tady ten parchantům. Tak hop. Hopla. To asi nepotřebuji. Connor, I'd like you to meet some like-minded friends. The owner of this fine establishment, William Molyneux, and the manager and chef of his newest venture, Stéphane Chaffeau. Ah, Connor and I just had a ball with some red coats enforcing some taxmen outside my home. The collectors grow bolder and more forceful. Something we must address, Samuel. Then let us raise a banner. Something to let the people know that they are not alone. The docks are an angry place of late. Protesters picketing the latest shipments of British tea. The eyes of the city are upon that stage. A Bostonian without his tea is a dangerous beast. William Johnson is smuggling the tea off the ships. One of his men tried to sell me this. A sample of what I refused. But it's from those ships. No mistaking the stamp. He's charging a king's ransom. Must be he's making a mint off those who buy it. Where is he now? I've never met the man. May I ask why you seek him, Connor? He intends to purchase the land upon which my village stands, without the consent of my people. No doubt the revenue from his little smuggling endeavor is financing the acquisition. A tax enforced on tea grants a boon to smugglers. I'll wager the same men who levy the taxes are selling the tea. A stage requires a spectacle, and I may know the play. Connor, tak vraťte se zpět do přístavu, OK. Něco s čajem, OK. Vyřeším, pořeším. Kacera. To nevěstí nic dobrého. Kacery nikdy nevěstí nic dobrého. Pardon me. Oh, come on, mate. Já jsem to věděl, tyjo. Kacene nikdy nevěstí nic dobrýho. A portnout bychom se mohli, ne? Teoreticky. Yep. More! To je dobře se mnou vypekli, ty vole. Dobře se mnou vypekli. Les Conore, šup šup. Tak. Síme hezky bezpečně, ty vole. Tak. Do přístavu. To bude ještě složitější trošku. Doběhnout do toho přístavu. Tak. Jebe, ty vole. Jako týpek má jiný štěstí, ty on je úplně přesně na okraji toho dosahu.
No dobrý, už jsem si myslel, že ho nekillneš, Conora. Týpek se tam trošku rozbil. Tak, pojď. 300 metrů, to je moc jsme nepokročili, jakoby. Moc jsme nepokročili. Sniper, ty vole. Jako já bych si dal i fight, jo, ale... I ty hrozně moc, ty vole, hrozně. A já určitě nemám dýmovnice. Hop! Pičo, tady je nějaký spolek, ty vole. Au. Tak jdem. Dobrý. O, pojď. Pojď, dělej. Tak to je v prdeli tohle. Au. I krávo, tohle bylo těsně jak vodu. S bojem, pánové, s bojem, mějte se. Jdeme rychle pryč, ty rychle pryč. A tak to vylez, Conore, kurva! To je v prdeli tohle. Mám dýmovnici aspoň. Nevypadá to, no. Teď bych aspoň střelil dýmovnici, abych se vyhnul. No nesmí střílet, no. Pokud budou střílet, je to vaj. Stávej, ale! To je ten vymrdaný přístav, ty vole. Bych potřeba vyhýlovat. Nice, checkpoint, checkpoint. Když chcípneme, jak jsme dobrý. Hodně volé. Nesnáším tady ty kokoty, co blokujou. Mě to musíte dobře nadčasovat. To je dobře, dobře, Conor. Dobrý, máme to. Kráso. Tohle byl hodně napínavý souboj, tyjo. Ale jako hodně napínavý. Tak, jednu máme. Jednu máme, teďka ještě další dvě, tyjo. Jedna je tady, další je tamhle. Musíme trošku použít ten odlý pohled, abychom se rozdýdli, že? Nejde
že s obou stran, ty vole. Tak jdem pánové. Jak udělal ten roll, ne, to je hustý. To je dobře, dobře. Ale jako hustě to dává, jako hustě. Tak, to máme druhou. Tak a poslední. Poslední a máme to. Zakázaná oblast, no jo, furt s tou zakázanou oblastí. Nikoho to kurva nezajímá, že ano. Jste skladiště pašovaného nákladu. Ano, ano, ano. Tady jich je úplně nejmín, tady je jenom takovej zbytek těch vojáků. No, dobrý. Dobrý, hotovo. Osvoboďte čtvrť od templářského vlivu. Ano, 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 ano. Jdeme na to. Tak fajn, let's go. Já si mě klidně všimnou, aspoň budou si pamatovat, kdo je tady postrach ulicí. Takže tady máme i dobývání, tyjo. Jako v Rogue to bylo zajímavé, že jste dobývali ten vlastně... Tak teďka to hlavně přežít, to je ve zdraví. To je ten kokot. Au! Au! Nesnáším. Já nesnáším, když on dělá animaci. Dělej! Tve... Pojď. Tak, uhyb a bum. Tak pojď. Jednoduchý. Máme trojku, tyhle, to není úplně nejlepší. Sice s trojkou se dá taky žít, ale... Tady to úplně nejde, tady jsme dangerous, tyhle. Jsme tady postrach ulici, už po nás jdou, tyhle. No prosprintíme. Budem, pánové, budem. Ty krávo, au. Jako pánové, klídek. Abyste mi nezničili účest, ty vole. Ta hudba je pekelně nahlas, ty vole. Ta hudba je jakoby pekelně nahlas, jako co si budem. Je nastavení, kurva, tady. Obecné. Jo, tady. To je hudba jako brutálně nahlas, ty vole, co si budem. Má víc jak ty efekty. A nesnáším, když nějakhle... Ano, to je furt nahlas hrozně. To je furt nahlas. Já nemám bouchačku, kdybych měl bouchačku, bylo by to super. Kdybych měl bouchačku, bylo by to lepší. Ta hudba už tě pěkně triggeruje, jako jak to hraje. Dobrý, nedal. Dobrý, už by ta hudba mohla skončit, ty vole. Hotovo, máme to. Hotovo.
Jako my si jsme dokončili a furt po nás běžej, tyjo. To já mít ty dýmovnice, bylo by to jednodušší, ty vole. S těma dýmovnicema by to bylo jednodušší, kurva, ta hudba je na hlasech hovado. Jako jediná možnost, jak se jim ztratit, je přes střechy, ty vole. Co děláš, ale Conore? Proč to prostě jumpuje jen tak? Dobrý. A už mi dejte pokoj, ty vole. Tak pojď. No dobrý, už by mohli dát pokoj. Konečně ticho, tyjo. Konečně ticho. Ale chat, tady to dneska ukončíme. Já vám děkuju za tenhle kratší stream, kde jsme otestovali nový mikrofon. No a zítra asi dáme Batmana. No ale v sobota, neděle to bude velký. To dáme dáme asi 16 hodin, ale rozdělíme to na 4 hodinky. Na 4 party to rozdělíme. Protože logicky, že jo, budeme to hrát takhle, že v 9:15 budeme hrát první DLCčko pro Origins, ve 2 hodiny dáme Odyssey a v neděli to samý. Takže prostě tak, takže to hezky takhle dohrajeme. Některý budou kratší, některý delší. Když to úplně asi nevyjde na těch 16 hodin, takže uvidíme. Tak jo, mějte hezký den, no a čau.